Andrej Babiš jako postupující do druhého kola prezidentských voleb byl pro tuto chvíli navíc osvobozen v kauze Čapí hnízdo. Liptardí dementokraté se sebezapřením museli navenek uznat výrok soudu. Řadové euroovce ho řekují na Twitteru. Veškeré spekulace o kvalitách soudce již ale v září 2022 schodil předem ze stolu Deník N., který se ptal odborníků a ti řekli, že soudce Šot je katastrofou pro pachatele. Teď mi jak puci, ale aby čtyři měsíce po pochválných článcích, že Babiš je drsným a přísným soudcem, začaly onoho soudce z něčeho podezírat či snížovat jeho kvality, je zatím i pro Česká liptargý odpadomédia pořád ještě zuffiel, tedy až na Forum 24, které už pochybovat začalo. Mezitím jsme si však nikdo, až na jednou výjimku, nevšimli toho, co zaznělo před rozsudkem z úst právě Andreje Babiše staršího. Závěrečná řeč Andreje Babiše plná jasných zdrojů a dokumentací byla zamlčena hlavními médii. Liberální demokraté zneužili jeho schizofrenního syna Andreje Babiše mladšího ke kampani ve prospěch koalice spolu. V pořadu, aby bylo jasno, bylo vydáno schrnutí, které ukazuje na Pavla Šafra a jeho Fórum 24, které je propojené s ODS, již mrtvou podvodnicí Hanou Demeterovou, Vítem Kusákem, Pavlem Novotným, Miroslavem Kalouskem, Tomášem Zdechovským, zástupci milionu chvilek pro demokracii, spravodajstvím České televize a dalšími. Například psychiatři, kteří zmanipulovali Babiše Mladšího k tomu, že je prý v pořádku a média, která publikovala zprávu těchto psychiatrů, kterou orgány činné v trestním řízení označili zcela jednoznačně za nevěrohodnou. Například Zdechovský si před Babišem mladším hrál na psychologa a řešil s ním psychiatrii. Přičemž Babiše mladší ho přesvědčoval, že ho otec nechal schválně diagnostikovat, aby ho dostal do spárů. S Babišem mladším komunikoval i šafr z 24. Ten komunikoval i s podvodnicí Demeterovou. Teda, než skončila pod drnem. Babišovi mačí mu sehnal šafr setkání s Kaluskem na pivu. Zorganizoval mu návštěvu starosty Řepory Novotného, kam ho vezl jeden z lavounů milionu chvilek pro dementokracii. Pamatujete si například na fotografie z hospody, kde mu k narození nám nesou dort a fotí se s ním? Taky pořádal šafr. Kusák pak zorganizoval výlet na zahájení kampaně Andreje Babiše staršího, aby se setkal se synem a vyvolal mediální bouři. Babiš mačí se otce zeptal, proč mu to udělal s tím Rusem Protopovovem? Ve skutečnosti si toho Rusa asi spletl s psychiatričkou Protopovovou z Centra duševního zdraví v Klecanech, která mu dělala dřívější posudek a potvrdila mu schizofrenii. Taky média dostala pod takový tlak, že nakonec z Klecan musela odejít tohoto detailu, kdy jednoduše Babiš Mačí dostal text, který měl říct svému otci, aby to natočili novináři v režii Víta Kusáka, si nevšimli ani dámy, aby bylo jasno. Zkázal mu také, že je psychicky v pořádku. V rozhovorech se vyjadřoval naprosto mimozně, zasekával se, neviděl co říct, až i někteří moderátoři seděli jako pecky a jako kdyby jim z tváře koukala touha, aby už byl konec. A teď k onomu posudku, který měl dokazovat, že je Babiš mačí psychicky v pořádku. Státní zástupce posudky od Jamily Stehlíkové, Slavomíra Fischera a Karla Kaufnera, které zařídili Klusák a Demetrová, schodil ze stolu jako zcela nevěrhodné a psané na základě například rozhovoru online či třeba jen dvěma větami. Česká televize spolupracovala s Primou, forem 24 a Klusákem na spotu, který měl právě ony živé posudky zviditelnit a udělat z toho skandál, jak se Babiš starší, společně asi i s Protopovou, spikli, aby Babišovi mladšímu vytvořili neexistující diagnózu, která ale ve skutečnosti je pravdivá. Navíc po volbách se po Babišovi mladším slehla zem. Po volbách ukončuje spolupráci s orgány činnými trestním řízení a opouští Českou republiku. Mezitím na Twitteru píše takový šílenosti, že potvrzují jeho duševní nemoc a všichni, kterým pomohl k vítězství pěti koalice, se k němu okamžitě otáčí zády. Postavičku už nepotřebují. Figurku zahráli a v šachách, kde rozhodně nehráli fér, tuto figurku obětovali. Obrázek si o tom všem můžete udělat sami. Vše nasvědčuje tomu, že vám tady někdo lže celé roky. Někdo tady zneužívá duševně nemocného syna, svého politického oponenta na jeho zničení. Všechny informace, které ve 20-minutovém schrnutí uvádí pořad, aby bylo jasno, a já jsem se ho tady pokusil trochu zkrátit a zopakovat, aby se dostal trochu více lidem, měli k dispozici všichni novináři, kteří byli přítomní u soudu s Andrem Babišem. Jde vidět, že systém pracuje dobře, protože jediný, kdo o tomto příběhu informoval, byl právě pořad, aby bylo jasno. Ostatní média se asi těší na volbu správného v případě veřejnoprávních médií a na dotace z našich daní v případě těch soukromých, že? Vy svinili ptáky. Děkuji vám za zvednutí ukázky třetích politicky nekorektních zpráv roku 2023. Celé zprávy najdete jenom pod tímto odkazem, který najdete v popisku na www.incorrect.cz. Abyste žádné nové, další politicky nekorektní zprávy, ale třeba i vysílání nebo skutečně nekorektně a rozhovor již nepromeškali a mohli si je pustit i hned po jejich premiéře, najděte si okénko s odběrem webu Inkorekce e-mailem. Doplňte tam svůj e-mail, odškrtněte plíčko souhlasu a nyní vám budou chodit všechna videa okamžitě poté, co je nahrají. Děkuji všem, kteří odebírají, dále prosím odebírejte, sdílejte a podporujte. Děkuji a zase příště na